Takže ahoj, vítám vás tohle, někdy bych řekla dalšího videa. A tohle další video bude o tom, jak já se maluju, když jsem doma, anebo když jdu prostě někam do města a takhle. Takže asi bych začala tím, že se maluju nejdřív do města, ale někdy to tak změníme s rodičema, že nikam nejdeme, takže jenom tak asi na doma. Tak jo, tady tohle teda video bude asi první video, jak já se prostě maluju. Tak jo, můžeme jít na to. Tak nejdřív co dělám, tak nejdřív se asi namaluju, jako každý, že? Tak si dám, buď to sepnu si vlasy, nebo si to takhle dávám za ucho a prostě nejdřív jdu si odlíčit obličej touhle vodou, která je značka Natural a prostě je úplně dobrá a je prostě na masnou pleť. Tak nejdřív to odlíčím. Všechny prostě místečka, všechno si prostě odličte, kde máte prostě špínu a tak, ať to máte hezký a tak. I na krku, když tak můžete podívat se, jakou mám špínu. A další, co teďka bych vzala, tak vezmeme si konektor a tímhle štětcem to budeme dělat. Nevím, jak se zrovna jmenuje, ale vím, že je od DMK od Ebelin, můžete vidět, a dostala jsem ho k Vánocům. A tenhle konektor je teda od Essence a je úplně báječný. Ještě mám jeden konektor, ale ten už nepoužívám tak moc a prostě takhle. Kam si ho dávám nejvíc? Tam, kde mám hodně beďarů. Prosím vás, nejtejtujte mě. A takhle prostě si to takhle dávám. Pod oči, na líčka a prostě tam, kde mám to nejvíc. Pak si vemu ten štětec, takhle si ho vemu a takhle prostě budu na to takhle ďupkat, až to budu mít hladký a nebude to tak vidět. Můžete si s tím pomoct i prstem, ale já to spíš dělám tímhle, protože je to jistější. Můžete vidět, že já si vždycky pomáhám tím prstem, protože já mám někdy pocit, že mi to prostě nějak nefunguje, ještě s tím, že to jenom tak vycvičený s tím štětcem. Když moc spěchám, tak si dělám jenom, dávám si jenom konektor a nějak moc nelíčím vždycky do školy, protože tam to nějak moc neberu. Někteří si tam malujou strašně moc výrazně řečeno a mně to stačí jenom takhle hezky a jdu prostě do školy. Teďka jdeme na pudr. Ten je od Dermacol a je fakt dobrý a je to jednička, můžete vidět. Je fakt božský, protože on má takový to líčeníčko, jakože, nevím, no. Ještě nemám u toho takový ten štětec, ale tady tenhle štětec, ten vyhodím, až budu mít novej. A prostě to dám takhle po celé puse.
po tváři, teda po platinu, jak to mám říct. Dneska je teda sobota a půjdu na brusle dneska a jinak dobrý, to je můj pes, kdybyste si všimli. A když tak v pohodě, jenom trošku přestaň, Zori. Ticho. Pak já strašně, když spěchám, jdu vždycky na tvářenku. A ta je od Essence taky. A pak už jdu na oční stíny. Vemu si na to od Ebelin takovýhle štětec. A takhle si dávám. Ty oční stíny jsou teda od Miss Sport. Pak řasenku si moc nedávám. A pak jdu na rtěnku a to je teda tady tahle rtěnka od Rimmel London. Taková new od Katie. A je to. Tak jo, jestli se vám líbilo tady ten video, tak mi dejte koment, like a odběr. Tak jo, čau a u dalšího videa.